Já vás vítám, děkuji, že se díváte, ano, vracíme se. Vím, dlouho jsem tuhle hru nehrál, minimálně ne před váma, já ji hraju na mobilu. Ale vracím se k ní, abyste to taky něco měli. Náš hrdý elf posílil. Za to, co jsme se neviděli, tak jsme silnější než kdykoliv předtím. Máme úroveň 32. To je víc, než jsem kdy dosáhnul v dračáku nebo v D&Dčku, ty vodo. A dvojnásobně. Máme i pevnost, pořídili jsme si domov. Jak vidíte, už to máme sakra rozjetý, ty vado. Pevnost velká kráva, bože, to je majestátní palác, úroveň 9. Já vím, že máte víc, ale úroveň 9. Já jsem v jedničku maximálně někdy vlastnil malou chaloupku a to vypálili. Tady cvičíme naši armádu, naše hrdé vojáky. Kovánu, kde vylepšujeme, tady máme čaroděje, tady máme lučišníky. Tady máme doly, ve kterých nikdo nepracuje, protože je zbytečný, protože máme plný sklady. Tady máme podzemí, tak se podíváme do podzemí, já jsem to šetřil pro vás. Mám jeden klíč. Woo! Gratulujeme, našel si klíč a nové podzemí ti otvírá svoje masivní brány. Ten klíč je moc pěkný, to bude cennější než všechny moje poklady doma. Bum. Máme otevřeno. Tady máme prostě otevřený předtím. To zapomněl, že jsem dostal absolutně přes držku. Nesvěcené katakomby. Ti mrtví jsou překvapivě živí. To je dobrý. Strašidlo. Hned ve vkročení do zaprášeného sklepení už se v temném koutě zmrtví něco strašidelného. Různé strašidlo se ti snaží nahnat strach. Ty vole, se bojím. Na něj. Mě facklu. O, facklu jsem ho víc. Mádli jsme to. Pokračujeme. Další nepřítel, který se kvůli tobě bude brouznosti třeba strachy. Tvůj další protivník už netrvě čeká na svůj pád. Jsou skvělý řeči. Aby se hr na něj, fackni ho. No máme vlka, ty vole. Hafana. Obličeje si stíráš poslední zbytky slizovitého ektoplazmatu. Opatrně pohmatem hledáš cestu podél chladné stěny. Když tam se k tobě něco pomalu, ale jistě začíná přibližovat. Zvířecí ty znovu přítel. Teď už je na očkování proti vzteklině pozdě. Sakra. Na něj. Au. Já to taky psa. Je to dobrý, zvládli jsme to. Další nepřítel je tuhej. Zombi! Hned tě napadlo, že ten, kdo tu zemře, asi tak úplně mrtvý není. Takže tě ani moc nepřekvapilo, že se ti do cesty postavil jeden nemrtvý. Mě to teda překvapilo jako svině. A ten je odolnější. A taky tuhej. Rukavice. Tak je mrtvo mrtvej. Tady už po druhý nevstane. A nebože, vampír! Dá se slyšíš nějaké třepotání, že by netopír? Jak se tohle přibližuje, je ti jasné, že ten zvuk musí vydávat něco daleko většího. Ano, skutečně, jde na tebe lstivý vampír! On nevypadá takhle lstivě. Vypadá spíš jako úchyl. Má takový divný pervezní pohled. Na něj! Kousej, trhej! A fíko! Musím říct, jako snažíte se, gule. Ty vole, tomu dal facku. Mám pijaky tu, hej. Noční hůl. Katakomba mi otřáze hrůzný zvuk a po zále ti běhá mráz. Zbíráš zbytky kuráže a jdeš čelit nočnímu hůlovi, který ti vstoupil do cesty. Vlastně na něj. Kostelec si to s ním vyřídil. Hůl versus kostelec, kostelec jedal. Mavou. Nemám arachnofovi. Teď je možná blbý to zjišťovat. Každým tvým krokem se zhuští okolní pavučiny. To by to tu vysmíčit. A potkáš tlusté, hedvábné kokony. Nakonec ti zastavil, že máš končetiny zcela zamotané do lepkavých sítí. Ve zášku ji přivolili ledového obřího pavouka na dlouho očekávanou hostinu. Já bych si začít držet dietu. Teď je nejvyšší čas. Vyřešeno, zašláp jsem ho. Bezbožný mnich, to je dobrý. Ve stínu mihotající se pochodí se objevila temná postava oděná v městské robě. Nejprve nehybná. Pak se náhle pohotovým tempem vyřítila s vajícím kabátem proti tobě. V ruce zakrvácenou dýku. Tenhle bezbožný mnich se teď hodlá věnovat něčemu jinému než modlení. A koukám, se mi se známe se svojí kudlou, ty vodu. Moc osobně.
A zablokoval to. To je kudla. Ty vole, jak meď odkonaná. Vyřešená. Mr. Voodoo. To na to i vypadá. Vstupuji do vysokého průchodu. No i stěny jsou posyty záhadnými hieroglyfy. Živy pohanské čáry? Když v tom dálce zahrneš pár červených zářících očí, které patří mistrovi Voodoo. Ty oči bych chtěl. To je dobrá bitva. Peng, peng. To se střílíme jak Harry Potter, vole. Mám lepší mužko. Seš tuhej jako žádnej druhej. Vole bože. Chris Albin. S tímhle ty se na tebe zahlíží blištivé rudé oči. To bude nějakého příbuznej. Toho Voodoo. Ze strobu nad tebou se drolí úlomky kamene a nuhalují zející díru. Bych chtěl nějakého zemeselníka. Máš pocit, že jsi koutkem oka zahledl bílý koži Chrisy Albina. Buď je zatraceně rychlá, nebo není sama. Sakra. Já mám myši rád. Já jsem ji choval potkaná, Vilarda. Dneška jsem po něm stejská. Já ti nechci ublížit, myšičko. Ale ty mě, ty svině, jedna zákezná, vole. Já tě zabiju. Ona mě možná zabije. Pomoc! Je agresivní. Au! Už nemám rád myši. Dostal jsem totálně přes držku od Chrisy Albina. Ty mi skončil po zemí, to bylo super, to mě bavilo. Zase se střílíme a podívám se tam příště. Půjdem do hospody, podívat se na úkoly. Když se nás směje, on nás má rád. Mám takový sama potřebuje kamaráda výrazně. Vždycky jako, no, tak ne, no. Bude ke mně, nejde ke mně. Budeme kamarádi, nebudeme kamarádi. Mám je rád, nemám je rád. Mám je rád, nemám je rád. Mám je rád, nemám je rád. Tak si mu sedneme, ať je smutný, ještě vidle mě tady znervozňou. Ahoj. Záloha na láhev. Vypadáš jako někdo, kdo by pro právě chytáčku udělal cokoliv. Proč ta pauza? Cokoliv ne. Hledám někoho, kdo by pro mě sbíral vratné lahve. Jsi viděl ten film od Sviráka, viď? Připrat se na cestu do Magmaronu. Nezbírej tam aspoň 11 a vrať se ke mně. Všechno jasný? Jasný, protože je vratný lahve, vole, jako... Jo, jasně, takže já se vydám do Magmaru, tam se utkám dnes furma, se sbírám ti 11 lahví, aby si měl 33 korun přibližně, jo? Kvůli tomu budu vyskovat život, kvůli 33 korunám. Když tomu tak, co bych pro tebe neudělal, ty vole? Když tak smutně koukáš. Ježiš, to je dobrá lepka. A tady je pizza. To bych si dal. Dal bych si pizzu. Bazilišek. Budeme mít kuze nakonec, ne pizzu! Jeden debil. Já jsem už z té lahve mi zdrhnul. Když jsem lahve mazy. Já zabiju. Já jsem asi vyrušil o čtení novin. Nech je bejt. Hodila by se mi pomocná ruka. Ne. Už to, že jste řekl takhle, tak ne. Ten klíček chceme. Motýlí křídlo. Nechceš se pustit do malého úkolu? Nevím to, jak si kamarádem mluvil, že chci pomocnou ruku, tak moc ne, no, ale povídej. Vypadáš jako někdo, no to umí s motýly. Fakt? Já tady nevím, podle toho vypadá někdo, kdo se speciálně na sběr motýlu, ale podle mě nepadá jako já, ale jak myslíš? Taky jsem si předtím nemyslel, že vypadám jako sběrač vratných lahví. Dnes mi nějaká motýlí křídla. Ty chceš, abych motýlům dal křídla? Jsi pěkně sadistický parchant. Vydej si do džungle. Vždycky jich tam aspoň 4, takže 2 motýly v překladu, jo? 2 páry, 4 křídla. A nebo chceš 4 páry, takže 8 křídel. Vyjádří se jasně, abych ne na ty motýly trápil zbytečně. A pak se to vrátím. Dobře, tak já jich natrám prostě kolik budu chtít a přinesu ti ten pytel. Když si zváneš? Já si myslím, že jako dokážu týdat ty nebojí němý tváře. A chci ten klíč. Tady na mě něco kouká z toho křoví. A nemyslím si, že je to motýl. Masařky, vole. Říkal motýl a mě utržil masařky? To je debil. Já chtěl motýly, ne masařky. No nic, tak doufám, že nepozná rozdíl mezi masařkou a motýlem křídlama. A to zkusím vysvětlit. Pozná rozdíl mezi křídlem masařky a křídlem motýla. Ten výraz tomu napovídá úplně jasně. No nic, zrnem. Víš, kam zajít? No prdele, jsem to pochopil. Švec. Čau, sportovče, jdeš jako na zavolanou. No tak jasně, já jsem ti přinesl ty křídla. Jsou to motýlí křídla, nebudem se o tom nábavit. Děkuji. Když se dostal džungle? Já vím, tam už jsem byl před chvilkou. Říká se, že tam drží v zajetí Erika Ševce. Já si potřebuji na poctivou obuv. Takže mi celá ta záležitost dost na srdci. Co ty na to? Tak jako kvalitní boty mám taky rád. Za omrknění to stojí, ne? Chápeš? Chápu. Dostaneme pak zdarma boty. Kvalitní vycházková obuv. Furt na mě čumí ta věc stojí džungle, ale já tomu nevěřím. Lapající raptor. Vypadá hodně zhuleně. A opečím si raptora. Já jsem nějaký hledovej. A ten chlap zdrhnul.
Jsem otama! Zmetek, vole. Čau, prcku. Co čumíš? Mám zvrhlej plán. Aha. Tak já si půjdu sednout tamhle k vedlejšímu stolu. Jo? Čus. Nedostatek munice. Hej, ps. Jo, to myslím. Snažil jsem si tě zastřelit. Ale došly mi všechny šípy a nic. A teď potřebuji další šípy. Odcestuj do Oskorských plání. Nezbych tam aspoň sednu a vrce ke mně. Pěkně a v klidu. Takže já ti dám se na munici, abys po mě mohl dát střílet. To je hodně zvrhlý plán. Tak jo. A to nemám co namítnout. Jo, plán zní se logicky, že potřebuje šípy, aby po mě mohl střílet. No což, jdem na to. Tady se stalo něco ošklivého. Noční děs je výrazně plný sebevědomí. Au. To pochvál mi na to pestí, vole, zmetek. Ježiš, zase jsme tady. Nazdar, já vím na... Ty křídla mě se životě nezapomene. Povídej. Chceš nějaký úkol, ne? Tak na ty křídla zapomeneme, já pro tebe splním jednu prácičku. Ahoj. Guru. Zase ty? Dobrá tedy. Chci založit sektu a k tomu by se mi hodilo pár fanatických stoupenců. Komu by se nehodili? Odcestuj do Špínokraje. Nezbíjej tam aspoň 8 stoupenců a vrát se ke mně. Tak jo, najdu ti pár fanatických stoupenců. Fanatismus ještě nikdy nikomu neuškodil. Si myslím. Tady mu určitě pozbíráme hodně fanatických stoupenců. Tady například jen nevylejzá. Dáme mu letáček do ruky, třeba přijde. No tenhle. Tady se to úplně třese. Já se bojím, že mi kousne do té ruky, kterou mu budu podávat ten leták. Kostěný bojovník. Ten tam je napsán, nevhazujte letáky do kaslíku. Já mu ho tam nacpal, on se mi vrhnul. Tady ten už ničí stoupenec nikdy nebude. Nezdar! O, tady jsi paťák. Pojď popijem. Ahoj. Čau. Už máš se hodně vypito. Dřevěný meč. Hej, ty poslouchej. Potřebuji velký dřevěný meč. Nejtej se mi na co. Je to docela zajímavé. Projď vyhno poušť. Potkáš tam dredatého týpka. Ten ti to žavé zboží předá. Tak on ještě nebude tak žavej, pokud to nehodí dovolně. A ne, že mi zklameš. Ten meč musí úplně velikánský a fakt naprosto dřevěný. Myslíš, že zvládneš? Tenhle úkol zní zajímavě, myslím, že tě přitáhnu. Pokud teda v noci nebude zima, nebudu si muset jako přitopit. Tady ten Java. To jsem si nevšiml, to je dobrý. To bude ten týpek, co s tím obchoduje. Ono možná po tou kápí schovává dredy. Lev, majestátní. To klubičko v ruce, no a čičičiči. No a čičiči. A ty svině. Hotovo. O, nazdaro, děvče, nazdaro. Pardon, tady jsem nechtěl, pardon. Jo, ty vole, to jsem přehnal. Já se omlouvám, tam jsem nechtěl ukazovat a jako... Ani prstík jsem nechtěl tam jako hrábnout. Takhle na veřejnosti. Jo, dobrý. Až splní nějaký úkol, nezejdeme spolu někam? Se to prostě Lenví. Ukázat. Ty vole! Tak to je skvělý, povídej, ukaž mi to. Hej, ps. Jo, to myslím. Potřebuju ohnivou kouli. Tak tady mi napadá spousta nevhodných vtipů. Možná originální balení. Můžeš si to pak sama rozbalit. A co jsi do Špínokraje? Cože to tam to ty koule? Kouly teda jsem chtěl říct. Tam budeš hledat jako blázen. Nic se nejde, nechá vrátí se. Ani by se cokoliv důležitého událo. Hlavně dbej na to, aby ta ohnivá koule byla ještě pěkně teploučka a hezky dárkově zabalená. Kapíriš to? Si nesu ti to. Já to nemám co namítnout. Bože. Radši jdu, tady budu dostat přes držku za tyhle velmi keci. Tady budou všechny koule použitý. Tady ten si má letákama, vole. Vrátil se z hrobu. A já to se zpátky poslal. A čo, jdu se mu prsten. Ornamentální prsten bystrého ducha. Ten už ho nepotřebuje. Předvá inteligenci. Budu chytřejší. To není ta koule, co jsi chtěla? To je prsten. Já jsem tě chtěl požádat o ruku. Ne? Jo? Tak já zase asi půjdu. A co jsi splnil nějaký jiný úkol? Co říkáš? Neprejme si vztahy. Udělám ti radost. Přinesu ti dárek. No tak jo, ukecal jsem jí. Dárek vždycky zafunguje. Co si přeješ? Tolka, to kdyby si věděla, co já si přeju, ty vole. To je věc, když to koukám. Mě napadá takové věcí. Nesadí si piškorky. Všichni balíček. Co ty starý blázne? Tady blázne? Ještě nebylo 40. Kolik je, ty vole?
To je možná pod zákonem, ty vole. Tak nic, radši budem držet hubu, pojďme ukázat drndem. Chtěl bys nějakou prácičku? No jasně, no, teď jsem zjistil, kolik ti je, tak určitě něco, nějakou lehkou prácičku ti jenom vypomůžu zdrhnu. Tenhle všichni vypadající balíček, plný ponožek, musíš odnést do Mervinu. A nech to čte, ale je problém, že to jméno mají tak divně kostrbatý, vole. Mervinu. Myslím, asi jinak, ale já to kašlu, to je blní jméno. Cestou žádný šlafík, jdeš do toho? Jasně, jasně, protože za chvilku můžou přijít policajti a zabásnou mě za to, že jsem to ukecal. Vím tomu, kolik je. Vychapič. Je, to je hezká procházka po okolí. Tady je toalet, já. Tady je odpadkový koš. Zajímavý. A tady je Gandalf. Kostlivec, ten má ale velkou kost. To už si něco kompenzuje 100%. To je obrovský klacek. To nebude jeho. Ten klacek si beru. A okaz mi zase, zůstal mi to zase uchyl. Jo, to je on. Podívejte se. Čau, chlapečku. Mě nevadí tvůj věk. No, úplně, ty vole. Perverzní dědek, vole, zase tady. No, tak já si nejsem jistý, že se chcou tři pokecat. Tak radši s ním. Už ten taky jako nevypadá. Tak povídej, dětku. Ahoj. Ahoj. Ty ruce drž na stole. To je moje noha. Dej ty ruce na stůl a povídej. Vypadáš jako někdo, kdo je pro pár chechtáčků udělat cokoliv. Ty vole, už jsme se o tom bavili, že cokoliv pro tebe dělat nebudu. Já jsem slušně vychovaný dobroduch. Tohle potřebuji nutně. Odcestuj do Špínokraje. Tam to najdeš. Nějak. A neopovažuj se to použít pro sebe. Ne, to za špatnou zprávu ti stihne krutý trest. Ty myslíš, že se stane kalhoty a... Ne. Já mám hůl a nebudu si použít. Tím jako myslíš, že se s ní budu bránit, ty vole. Radši jdu. Dej to samý úchyl. A oni to možná mnou. A nejma. To myslíte, chlapci? Jo. Jak si to myslej? Teď mám pocit, že mi ukazuje fakáče. Masitý hůl, ale vypadá veselé. Jako úchyl, vole, který po mě chce sevrhnout. Víš, odseď. Je, holka zpátky a směje se na mě. Takže ukazuje na pupík. Názdar, děvče, tak jaký máš pro mě dneska úkol? Ráda tě vidím. To je dobře, já tebe taky. To bude jí starší sestra dvojče. Ach jo. Stařec, zase ty? Dobrá tedy. No děkuju, že jsi mě brzala na milost. Nikdo lepší se nenašel, co? Přibrat se na cestu do Magmaronu. Měl by se tam ukrývat chudý stařec. Ty mi ještě dluží peníze. Nemá co jíst a dobou kapes má díru. Tak se tam pořádně rozhlédně a udělej si poznámky. Nebo ne, ze špatné zprávy tě stihne krutý trest. Jakože mi naplácáš? Co? Ne. Nic, já jsem, nejsem uchyl, já už jdu. Tady bydlí? Ten zase tak chudej nebude. Pokud tady nebydlí nějaký tý jámě, tyhle tý. No já má hlídací orexe, vole. Pozor, kouše. Dobře ty gule, zastavil panděrem. Kde je ta hezká holka, proč ještě tu hnusáku zrovna ty? Kde je ta hezká holka, a proč to říká ten nechutný malý trpaslík? Jo, tebe myslím. Co tak šumíš? Musíme si promluvit. To si musíme promluvit. Je tě nasrnej, vole. Já na to tak úplně nemyslel. Já myslel jinýho trpaslíka za tebou, ten už odešel. Co si přejete, velký a ctihodný pane? Na prázdno. Hej, ps. Jo, to je myslím. Vínám plané řeči. Pane Michale, ještě chybí. Odcestuj do Oskorských plání. Nezbyli tam aspoň tři plané řeči a vrát se ke mně. Tak roztočíme to. Jak mám nazvít plané řeči, tak já je zapíšu, no ale... Se nesu tě v notýsku. Prasoky klop má jeho plané řeči. Ale moc to nenamluvil teda, ale... Asi mu čudu notýsek. Proč na mě také koukáš? Na ty mi blbý keci, já si prostě nemůžu pomoct. Tenhle hra mě kazí. To chápe, jo, taky. Tady jsi. Takže jsem tady. Svatý štít. Čau, sportovče. Jdeš jako na zavolanou. Konečně někdo, kdo mi jako nevyhrožuje. Hledám svatý štít. Přibrat se na cestu do bla bla bla, to je strašný jméno. Měl ho přejmenovat, protože tam nikdo nebude jinak chodit. Tam najdeš nevinné malé děvčátko. Cože? Už se mi to úkop přestává líbit. Prostě mu to ukradni. Jo takhle, jo. Jako vzít dítě lizátko. Prý funguje jako cheat, ale to si necháme pro sebe. Takže tam mám jít a pokud nás mají nevinný dítě. Ty vole, jsem zlotřilej elf, ale tenhle ten úkol se mi hnusí. A už se na to kejvnu, co mám dělat? Se to nikdo neuvidí. Tady si to je holka, tady se ta holka někde dovádí, ty vole, tam v trnu se beru ještě z ruky a zdrhnu.
A má obranou krysu. Au. Ať mi to mě kouká, ty vole. Já vím, že se okradí dítě, no. Taky se stydím, chápu to. Co mi tady směje, vole, pod tou sutanou. Pst. Vojenská ještěrka. Hej, ty poslouchej. Po mrtvém světě se potlouká děsivý tvor. Nějací ještěrky se tam hrají z meči. Situace se žádá násilné řešení. Jaký dotazí? Ne, násilné řešení. Jediné řešení, které znám. Takže pohoda. Ty vole, tady bydle, jo. To je krásný. Až je pozabijím, bude to tu jako k mání? Že jsi se tam nastěhoval? Horský válečník. Na to, že má nože, tak je fackuje. Au. Jistě, nože měl se použít. Jenom idiot je do přesilky s pěstma. Aha. Poznala mě. Dobrý den, slečno. Myslím, že slyšela všichni blbý keci, tady jsem to dneska pronesl, ty vole. To byly takový jako vtipy, já to nemyslel úplně vážně. Tak je to v pečicích. A co se pro nás plně nějaký úkol, budeme zase kamarádi? No, tváří se nenuceně a směje se, bude to dobrý. Co chceš? Chtěl bych pro vás něco udělat. Dlouhé uši, špičaté zuby. Mídej, mám tu velký úkol přesně pro tebe. Po mrtvosvědě se potlouká děsivý tvor. Já vím, teď jsem vymlátil. Mluví o králíku zabijákovi. Fakt? Králíci jsou hrozný zabijáci, mohli ty Python by mohl vyprávět. Bylo by fajn. Bylo by fakt super, kdyby si tyhle nepříjemnost podařilo vyřešit. Když zvládneš, nějaký králík mě nezastaví. Když teda jako udělal jsem, jak králík tíze na kusy, vole. No nic, tak snad se vrátím. Tož mi palce. On se sem nestěhoval, svině, tak jsem tě byl já. Asi mě zaplatil. Teda ale jako je hodně cholerický. Dobře, smrt to vyřešilo. Je ta holka! Proč jsi tu ty perverzáku zase ty? Max se směje, vole. Zmetek, ten je škodolivý jako svině. Zdravím. Nazdar. Obchodníková otrokyně. To jsou samý úkoly, vole, který podkopávají můj morální status. Vítej, mám tu úkol přesně pro tebe. Tvým úkolem je obchodníku otrokyně odvést do Špínokraje. A než jí cestou jde prodáš. Tak roztočíme to a jí cestu asi pustím, vole. Mně se to otrokovářství moc nelíbí. A to temní elfové ve Warhammeru jsou mistři otrokáři. Já jsem vždycky šel proti proudu. Na, utíkej. Nyní nebudem podporovat otroctví. Každý si zaslouží svobodu. Vykrač hrobu. Ty ne. Ty si zaslouží přezdržku. Hej, pustil, on se na mě vrhnul. Cípni. A pozmíl do toho hrobu, který se pokusil vykrást. Taková politická spravedlnost. Úroveň 33. Jo, zase jsem tu já. Nikdo jiný ty úkoly pro vás neplní. Proč furt tak blbě čumíš? Prostě řekni, co chceš a vypadni. Víš, kam zajít? Tohle znělo hodně urážlivě. Prázdná bedna od zlaťáků. Hej, nemáš do čeho píchnout, že jo? No to jako teďkon zrovna ne, no. Tohle prázdnou bednu od zlaťáků musíš dovést do husto džungle. Doufám, že tě baví spírání. Moc ne. Tak roztočíme to. Jakože tou bednou nad hlavu. No se jako ublížíme, ale jak když myslíš, no. Ty jsi tu žef, ty platíš. Tak jej klidně roztočíme tou hlavou. A pak ji potom vyhodím. Ty vole, zase masošky! Pamatuju si, že jsem pobil i kamarády a rodinu. Masošky se mstí. Vám, že nemají moc příbuzných dalších, ty vole. Abych je tady potkával pravidelně. Ne tady malý uchyláku. Dobře, ty velký uchyláku. Já to dobrý, líbí se mu to. Tady jsi. Smysl života. Nechci se pustit do malého úkolu? Hledám smysl života, to hledá každej. Připravit se na cestu do Magmaronu. Zabij tam příšery tak dlouho, dokud to nezískáš? Já mám najít smysl života v zabijení příšer? To není špatný smysl života. Zapamatuj si všechno, co ti budou lidé po cestě vyprávět. Založ na těch vědomostech nové náboženství. A přijď za mnou jako misionář. Ty do toho, ten úkol zní totálně hustě, toho jdu. Ty vole, to je super. To je nový smysl života. Založíme nové náboženství, tři lamíci. Napište, jestli byste k nám konvertovali. Neschopnost je ovšem podmínkou. Přijímá tvůj úkol. Za tři lamíky. Mně se líbí tady ta ozdoba. To je nějaký... To se mi hrozně líbí. Ta přilba. Pekelná bytost. Žny nadšením. Ta se k nám asi nepřidá k našemu náboženství tři lamíci. Tak ho uhasíme. Měl konvertovat. Kde je? On zdrhnul.
Já mu chtěl říct, že se mi to povedlo. Kde je? Tak jsem nenašel žádný člen, není ani tak šílený, aby stoupil ke třem lamíkům. Já vím, no a co mám dělat? Já ten ukecávám celou dobou, ty lidi. Tak on zdrhnul. Já chápu, no. Mně se nepodařilo někoho konvertovat. Kdybyste chtěli se k nám přidat, dejte klidně odběr, já vás rád uvítám. Děkuji, děkuji. Tak co ty perverzní dětku? Ne, myslím vás, no to jistě, myslím tady to perverzního dětka. Víte se, jak na vás dělá obočím. Jo? Máš neurážit, dokud nedáte odběr. Abrakada. Tabra? Jsi chtěl doříct? Prostředky. Hej, nemáš do čeho píchnout, že jo? Aby něči píchnout do tebe mečem, vole. Potřebuješ nějaké sudy z prostředky? Přibude se do cestu do blabla to debilní jméno? Pokud budeš mít místo batou, sbírej jako drak. Pak ho vysyp a začni znovu. A když budeš na cestách, dovez mi taky nějaké sušenky, jo? Jasně, to víš, že tě přijezu sušenky. A pak tě fláknu tě baťohem. Je, to bude hezká procházka. Tady si dám pauzu toho košíku, tady udělám to, co se dělá tady v tom křoví. Máte ještě nebo někdo přede mnou. To bude krásná turistická procházka. Tady jsou něčí nohy! To budou hobiti. Protože jsou chlupatý. To je zase ten kostel s tím obrovským klackem. Zaplať pánu, že je po něm. Zase. Ježíš, dej mi pokoj už. Já to chlapa nemám rád. Ten jeho výraz, kdykoliv mě vidí, mě je krajně nesympatický. Každý den je tu něco nového. To se vsaď. Třeba dneska to bude palicí po hlavě. To si doufám, že nezažil. 11. elf. Nechceš se pustit do malého úkolu? Musíš 11. elfa doprovodit do oskarských plání. Ať kouká přežít. Jen nedostaneš žádnou odměnu. Rozumíme si? Takže těch 10 elfů předtím to nedalo. To toho 11. elfa potěší. Já to zkusím, když tak bude 12. elf, to mám dělat. Tak to budou náhrobky těch 10 elfů před ním. Musím říct, že ta motorová pila se mi hodně líbí. Prosoky kop, ten je zpresil ty elfy přede mnou. Nevím, co se mi dělá, určitě nebylo nic hezkýho. Já tě zpresím, ty dobytku. Hotovo. Víte, myslím, že náš elf to přežil, že jo, kámo? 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 Sakra, to se bude blbě vysvětlovat. Nazdar, ty stará vojno, co zase potřebuješ? Sympatiák, já mě směje. Co chceš? No já nic jiného, co chceš, protože se mnou přišel, ne? On je blbej. Ovce! Zase ty, dobrá tedy. Tahle ovce tady nemá co pohledávat. A co tu teda dělá, do prčic? Protože musíme neprvně dovést do blabla, kde byl ní jméno. A jestli to žádné šrafíky, všechno jasný? Jasný, ale snad nedopadne jako ten elf předtím, protože ten to nějak nedal, tak snad ta ovce bude odolnější. To je hezká procházka. Když bude hlad, tak to ovce můžeme sežrat. Nikdo se nedozví. Divoká svině. Hovna ovce, ty vole! Pojďte se, co se vyklubalo. Ten dement nepozná ovce, odpršete. Hovado. Kde ten debil? To nebyla ovce. Tak ještě máme pár úkolů. Hodila by se mi pomocná ruka. A proč jsou to tady mě ksichtíš? Raktající kosti. Zase ty, dobrá tedy. Bože, to je debilní jméno. Bylo mé oblíbené výletní místo. Moje taky, ale já nesnáším ten jejich název. Proto tam nechodím. A co tam pobíhá ta stvůra, jezdím raději jinam. Já tam jezdím kvůli tomu blbýmu názvu. Protože já než ho vyslovím, tak je podovolený. Je to kostlivec. U něj se je stvůry cedník, ale pěkně v klidu. Klidu, já jsem nekroman, myslím, že kostlivce zvládnu. To je zase ten presák, vole. Já vždycky zabiju, on stane zmrtvej a zase se na mě vrhne. Moje nemesis. Mě furt mlátí kým po hlavě. Vám, že to kej. No, jaký smutný, že kým u něho nechce. Tak já se tebe sednu. Tak pokecáme. Hned lepší nálada. Dáme 2-3 pivka, jo? O 5, 6, 7, 8. Možná 9, 10. Musíme si promluvit. Jakože moc chlastám? Stará kost. Pocu, jednu ohranou kost. To není problém, ty se potkal kostlivce, ten měl kost jak kráva, voláně se s nějak s kým. Tamhle leží, kousek odsaď. Odcestuj na mrtvý ostrov. A on je tady za rohem, ten kostel, co jsem ho sejmul. A on má spoustu kostí, ty nechceš, ne? Tam žije moje maminka. Jako, od ty jsi kosti, jo? Jestli tam ještě žije, tak z ní kosti dostanu velice blbě a násilně, ale jak myslíš? Určitě ti pomůže, když jí dodeš nějaké květiny. Jde tu kostičku, pomyslím, úplně se mi zbíjají sliny. Nějaké dotazy? Ty vole, nevypadal jsi jako, že by si chtěl volávat kosti. Možná už chápu, proč u tebe nikdo neseděl. Já si dovolím taky odsednu. Byl divný patron.
Bude nějaký kanibal, vole. Já to se potkal. To jsou ty, co mají ty nože a my se toho fackujou. To jsou idioti. A černou se mi svatý grál bez strého ducha. Já jsem pervezní, dědek. Čau, chlape. Ej, vole. Hele, já zůstanu mimo tvůj dostah, kde se nelíbí tvoje šmátrající ručičky, když si to besednu, jo? Jsem rád, že jsi tady. No to je úplně jasný, máš, že jsem tady. Tak povídej. Elfí noha. Vítej, mám tu úkol přesně pro tebe. Odcestuj na mrtvou ostrov, tam jsem teďkon byl do prčic. Tam prý jeden starý elf ztratil nohu. Aha. Elfí nohy jsou prý velmi cenné. A jestli byly tyhle zjistí pravdivé, jsi ty mi od tebe pěkně sepsané. A jestli do toho pustíš, dělej to s grácí. Doufám, že ten elf ztratil dřevěnou nohu, že tam jako nikde neleží a nekrvácí ještě. Já se nevěděl, že elfí nohy jsou cený. To budu muset říct družině Dungeons & Dragons. Máme tam dva elfy. Jsou čtyři nohy. Vhodnem. Horejcký hruzokrálík, tak ten už má ještě odkvět toho elfa, co mu uříznul tu nohu. Možná je sbírá. Víš jenom, mám králičí tlapičku pro štěstí. Jak ona elfa, tak já na něj. To je ten, co ohledává ty kosti. Tak co ohledal si jí pořádně? Je to úchylák. Ještě se volizuje. Ahoj. Nazdar. Matčina dcera. Když jako na zavolanou. Máš ruku čas? Musíš matčinu dceru odvést do špínokraje. Když je to matčina dcera, není to tvoje sestra? A to je jedno. Nebudu se do vašich rodinných zážitostí plet, když si ohledáváte kosti, jo? Leči. Nechci to vědět, vůbec mi to neříkej, jako bych se neptal. Jen aby se nám bylo jasno, ani si ji nedotkneš. Pokud to sama nebude chtít, cože? To? Já nevím, co zase jsi říkal, já jdu. Tohle zrovna není romantická procházka, jako. Z toho nic nebude, tady jako atmosféru nenavodím. To je její amant, ty vole. A to chápu, že se jí nevím, si na kostrce. No tak je volná, sejmu zemo. A ona zdrhla. A proč je zase jsem sám? Co dělám špatně? Čau chlape, co potřebuješ? Něco divnýho. Tady jsi. Stará vystavěná skříň. Nechci se pustit malého úkolu? Jako že by ti složil skříň z IKEA, jo? To bych mohl zvládnout. Odcestuj do hnilého hvozdu. Pomíná se, že tam jde ve skříni, že je obluda. Potřebuji nějaké hlupáka, kdo by tam čekal, co se bude dít. Kapiš to? Jo, tak ty potřebuješ, že jsem zkontroloval, že ty skříně nějaká obluda. Není problém, já nic prostřílím, probudám a pak se do ní podívám. Ono to nějak dopadne. Ej, vo, to je hvost. Tady by si medvídek a tady by si kočka oběžená. Už se tady mohla koukat. Tak jsi to hodila, ty vole. Tak ty skříni, že na červenice. Baba uchylná. Měl ty skříni chtěla zatáhnout. Vůbec se by se mnou dělala, ty vole, že jsem se ubránil. Byla tam hnusná baba. Ty, on to věděl, protože tak se skříni zmetek, vole. Vy se k se mi směje, hajzl. Zdravím. Svinská túra. To zní zábavně. Nechci se pustit do malého úkolu? Tuhle svině musíš provést z vesnice a potom ji protáhnout vyhno pouští. A nezapomeň, pravdomluvnosti je síla. Takže, půjdeš do toho nebo ne? Ty vole, teď si nejsem jistý, co po mně přesně chceš. A co je to za svině? Jestli to nějaký politik, tak já ho tý pouští klidně nechám. Ty vole, to je zase úkol. Tady se postaďte, počkejte, já se pro vás určitě vrátím. Nebojte. Zůstaňte tu, nebojte se, já se odjedu tamhle za ty duny a nakonec se vrátím. Hlavně to mi čekejte. Taxi! Sakra, potkal jsem skákající raptora, ty vole. Co je, jako, já měl na taxi to, že nebereš karty, za to nemůžu, ty vole. Mě svéz a potom se mi vrhnul zbytek. Tak aspoň nemusím platit, je po něm. My všechno splnili. Máme hotový úkoly. Já vám děkuji, že jste se dokoukali až sem. Doufám, že vás tyhle videa baví. To poznám tak, že dáte like nebo dislike, jo? Děkuji vám moc krát a napište mi do komentářů, za jakou rasu v téhle hře hrajete vy. A za ty, co budou chtít, se budu těšit příště. Zatím čau.